All Training Cycling Academy. Cykloškola Vojtěcha Berana. Horská kola. Jízda po nestabilním povrchu, jako je bláto, kořeny, balvany, písek, sníh a voda. Správná jízda v nestabilních podmínkách patří mezi opravdové mistrovství každého cyklisty. Podle toho, jak se jezdec při jízdě vypořádá s blátem, volnými nebo kluskými kameny, štěrkem, pískem, vodou, kořeny, mokrou trávou či ledem se sněhem, se hodnotí jeho technická zdatnost. Tím, že zvládneme projet přes všechny nestabilní povrchy, se stáváme zkušenými cyklisty, kteří si poradí v jakémkoliv terénu. Jak tedy správně, na to si řekneme v dnešním díle naší All Training Cycling Academy. Díky jízdě na umělé dráze Pump Track si cyklista bezpečně a zábavně procvičí komplexní jízdní dovednosti a rovnováhu, kterou využije stejným principem pumpování i v praxi. To jest pohyb nahoru a dolů, jako hnací sílu jízdního kola místo šlapání. Jezdec se tak naučí pracovat se svým těžištěm tak, aby využil energii z přenosu těžiště do hnací síly vpřed. Kořeny, pevné či volné kameny. Směr pohybu po kořenech musí být co možná nejvíce kolmý. Následně aktivně odlehčujeme přední kolo tak, aby kvůli nerovnosti nebrzdilo a nestráceli jsme rychlost. Je-li třeba šlapat, šlapeme švihově na lehčí převod. Záběrová fáze je vždy mezi překážkami. Písek. Jízda v hlubokém písku je velmi náročná. Přední kolo se boří a vyjeté koleje můžou výrazně ovlivňovat směr jízdy. Nesmírně důležité je zatížit zadní kolo tak, aby se při záběru energie převáděla na pevnější povrch v nižších vrstvách, kde kolo na pevnějším podkladu lépe zabere. Odlehčené přední kolo pak naopak snáze klouže v lehčích horních vrstvách duny. V písku je vhodná spíše jízda v sedle. Při jízdě přes písčitý pás volíme lehký převod, díky kterému můžeme plynule švihově šlapat, což pomáhá udržet rychlost. Jízda v blátě. Při projíždění blátem se musíme vypořádat s několika problémy najednou. Vhodná je opět spíše jízda v sedle, lehký převod, díky němuž můžeme plynule švihově šlapat a udržíme si tak předešlou rychlost. Řídítka držíme pevně, ale ne křečovitě. Lokty jsou uvolněné, aby mohly reagovat na mírná vybočení, ovlivněná nerovnoměrným vrstvením kluského pohybujícího se podkladu, pohled jezdce směřuje ve směru jízdy, tam, kam chce jet. Brod. Brod bývá převážně krátký, několikametrový příčný přejezd vodního toku. Jeho zákeřnosti spočívají především v těžko odhadnutelné hloubce vody, povrchu dna a síle proudu. Proto je velmi důležité nabírat rychlost před brodem s dostatečným předstihem. Samotný nájezd do brodu pak probíhá v postoji, pohled směřuje na konec brodu a těsně před vjetím do vody přeneseme těžiště dozadu a nadhodíme přední kolo. Pokud je nezbytně nutné překonat brod a šlapat přitom, projedeme jim v sedle tak, aby bylo neustále zatížené zadní kolo. Už před brodem zvolíme lehký převod, který jsme schopni ušlápnout plynule po celou dobu pohybu ve vodě, protože v samotném brodu po přerušení šlapání není téměř možné nohy opět roztočit. V samotném brodu nikdy nebrzdíme a snažíme se projet rychle, plynule a dynamicky. Principy pro projetí louže jsou velmi obdobné jako u brodu. Abychom si udrželi rychlost, přejdeme do postoje s vodorovnými pedály, přesuneme celé těžiště na zadní kolo a aktivně nadhodíme přední kolo. Při nadhození aktivně vedeme kolo před sebe tlakem do pedálů. Oči směřují za louži ve směru další jízdy. Jízda po sněhu. Pokud víme, že po sněhu pojedeme většinu cesty, je nutné tomu přizpůsobit tlak v pneumatikách. Kvůli nestabilitě a proměnlivé hloubce sněhové pokrývky je vhodná opět spíše jízda v sedle. Lehký převod, díky němuž budeme moct plynule švihově šlapat i v hlubších vrstvách. Nohy by měly být v konstantním tahu. Jezdec musí jet uvolněně bez rychlých a zbrklých pohybů. Řídítka držíme pevně, ale ne křečovitě. Lokty jsou uvolněné pro rychlou reakci na nestabilním podkladu. Dávejte dobrý pozor, aby se pod sněhem neukrýval led. Na rozpoznané ledové plotny najíždíme co nejrovněji a pokud možno nebrzdíme, ani na nich neměníme směr jízdy. Ten, kdo si chce jízdu po sněhu opravdu užít, si vezme speciální kolo do těchto podmínek, takzvaný fatbike, který má velké tlusté pneumatiky a do sněhu se neboří. Jízda v nestabilních podmínkách korunuje cyklistovo technické mistrovství.
V dalším díle naší All Training Cycling Academy si řekneme, jak se ale chovat ve skupině cyklistů při společné výjížďce či bike maratonu. Zjistili jste, že si nejste na kole úplně jistí a tyto technické prvky jste nikdy neprocvičovali? Neváhejte a vyrazte s námi na náš MTB Camp školy techniky, kde vás rychle naučíme mít kolo beze strachu plně pod kontrolou na jakémkoliv povrchu, podmínkách i v různých situacích.